Strana 53, cvičení 4, přečteme si zadání. Popište číselné osy. Podívám se na tuhle tu. První číselnou osu. Vidím, že tady je číslo na číselné ose znázorněno 9,4 desetiny. Co znamená jedna ta čárka? 1, 2, 3, 4. Takže jedna čárka budou 4 desetiny. Takže když půjdu 4 desetiny před, tak to je číslo... 9 celých žádná desetina a to když odeberu tu nulu, což můžu, je 9, no a tady, když to je po desetinách, 5, 6, 7, 8, 9, 10, takže tohle to je 10 0 desetin, 10, 10 celých. Tady a pozor, 0,23 setin a tady vidím 3 čárky. Takže to bude rozděleno ne na desetiny, ale na setiny. Takže 22, 21. Takže tohle bude 0,20 setin, čili to můžu také zapsat jako 0,2 desetiny. A tady je těch čárek 10, takže na druhé straně bude 0,30 setin. Můžu zapsat i jako 0,3 desetiny. Ta 0 může jít pryč. Tohle je hodně zajímavé. Zkuste tady ty dvě další osy. Jo? Tak na chvíli přerušte video a za chvíli se podíváme na řešení. Tak máme hotovo. Tak co to Ečko? Tady je to v setinách, ale my to můžeme zapsat jenom jako 5,2 desetiny a tady jsou dvě čárky, takže tohle to jste zapsali jako 5 celých, že jo? A tady 6 celých. A tady zase setiny, takže tohle je 6,40 setin nebo 6,4 desetiny a tady 6,50 setin zapsáno 6,5 desetin. Uvažovali jste podobně? Pokud ano, tak jsme to zvládli správně. Fajn. Takže o co tady šlo? Pořádně se podívat, zda ta čárka znázorňuje desetiny anebo setiny. Takže až se příště budete snažit orientovat se na číselné ose, takže už víte, na co si máte dát pozor.